Byl kámen sena a pod ním tma. Když jsem snídal žbány piva, ještě zdálo se, že divnou příchuť mám. Když jsem splátnul chladnou vodu, začí sny a z tváře závu šílí. Hřevný pohled pouhý z okna ven, že viděl ní jeden, ale ní ví. Já cítil dál, že důsled mám chuť, cigareta písní prošlé noci. Tak jsem vyšel ven a díval se, jak slunce nový déšť má ve své moc. Pan Michálek poslal vstříc, tu vůni nechal nic, co z horký plotem voní. A náhle chtěl jsem být za s tebou, někde za městem ve stínu jablní. Že je to jenom přehánka, my si tady uděláme malý. Já si vrátím, co povídám, dávám, já to skoro.
Já bych si ho vzala, ale
černozápraší. Do jedničky nikdy nejde, jak ta černolina z toho se je. Kdo to znáte, mě jistě chápe, nechci chlapa, který chrápe. Než aby měl ospůrku, tak hodí s vátem do sudů. Sedíš, jo, we'll be right back.
lips like cherry. So sad.
Už jsme se seznámili, hodili jsme tam taneček, volvám je jak úžovka. Ten se vlní v těch bocích, to byste žasli. Ale taťko, předveď. Taťko, předveď úžovka. Ne. No nestyď se, taťko. Taťku bolí prej záda. Helejte, ale já jsem vám jenom chtěla předvést, jak dopadne chlap, který se jenom přiblíží ke dvěma ženským. Už má dva rudý štemply. Moc mu to sluší. Taťko, my děkujeme a tu kazetu od Viktorek už máš. Mám? Takže děkujeme za přízeň, alimenty platit nemusíte a příjemný poslech s Viktorkama. Ahoj. A zdar. I mě těšilo a... Ježiš, taťka, teďka co bude? Co bude s taťkou? Bude se zpívat nebo tančit? Taťko, teďka bude velký strašidlo a to strašidlo jsem já. Honem utíkej pryč, než tě kousnu. Víte, my vám teď zaspíváme takovou jednu z písniček, kterou zpíváme rádi, protože v té písničce s námi opravdu vystupuje dvojmetrové strašidlo. Já nemám na to, abych to dohnala, ale při televizní produkci na Máchově jezeře za bílého dne, která vás čeká v televizi na ČT jedničce v jednom hudebním pořadu, který bude brzo ke sledování, tak nás uvidíte i s tím velikým strašidlem. Yeah.
trošku začni, dej si co začni. Thank you.
vážení přátelé, zahraniční hosté, pane starosto. Jménem Rady obecního úřadu vás všechny co nejsrdečněji vítám v naší obci na 3. mezinárodním folklorním festivalu Mistřin 1998. Vážení hosté, dovolte mi, abych vám představila starostu obce Svatobořice Mistřín, pana Jiřího Kyněru, a požádala ho o krátký proslov. Vítajte u nás. Původní obce Svatobořice Mistřín se v roce 1964 sloučili a vytvořili společnou obec Svatobořice Mistřín, která má nyní 3,500 obyvatel. Historie obou částí obce je velmi stará a sahá do období 13. století. Od té doby jsou nejstarší písemné záznamy. Z historických památek v obci je nejvýznamnější brána Pánského dvora ve Svatobořici, kterou dodnes zdobí barokní bysty starořímského boha Jánuse z druhé poloviny 18. století, lidově zvané Svatoborské opice. Barokní kostel v Mistříně pochází z roku 1743 a nejstarší dochovanou stavbou v obci je zvonice ve Svatobořicích z roku 1719, opravená v roce 1996 a letos zde byly obnoveny sluneční hodiny. Po stránce kulturní a národopisné patří obec Svatobořice Mistřín do oblasti Slovácka a je známá typickou lidovou architekturou, krásným kyjovským krojem, písněmi i tanci. V obci se rozvíjí bohatý kulturní, sportovní a společenský život, který přináší využití všem generacím našich občanů. Velmi dobře zde pracují jednoty Sokol, Orel, Spartak a dále spolky hasičů, zahrádkařů, chovatelů, včelařů a jiné. Nejrozšířenější však jsou spolky na úseku kulturní, to je dechové a cimbálové muziky, národopisné soubory a dětské nebo dospělé, mužský a chrámový pěvecký sbor. Z uvedeného důvodu jsme se rozhodli rozšířit možnost jejich veřejných vystoupení a také vystoupení jejich přátel a hostů. Začali jsme organizovat folklorní festival s názvem Mistřín, dle názvu jedné části obce a také soubor Mistřín, který s tímto nápadem přišel a jako první se ujal organizace. Nechceme nikomu konkurovat, jak si někteří myslí, chceme pouze rozšiřovat nabídku a tím přispět ke vzniku nové tradice a rozšíření možností k rozvoji přátelství, spolupráce mezi lidmi a národy pro lepší porozumění a toleranci, které je v dnešní době tolik potřeba. Chtěl bych vás tímto všechny u nás ve Svatobořicí Mistříně co nejsrdečněji přivítat a popřát vám mnoho pěkných zážitků, jak z naší obce, tak také z kulturního programu. Těším se s vámi všemi opět na setkání na dalším ročníku, ale také při jiných příležitostech, například příští rok, při oslavě 650 let založení obce Svatobořice. Nyní bych vás chtěl požádat, abychom společně připili na zdar našeho festivalu. Prosím, abyste povstali a společně připili všem na zdraví a na zdar a krásný průběh našeho festivalu. Na zdraví. Abych vám představila zahraniční účastníky 3. mezinárodního folklorního festivalu ve Svatobořicích Mistříně. Folklorní soubor Dětva Slovensko. Prosím, přijďte. Thank you.
folklorní soubor Dor Transilvan z Kluže, Rumunsko. Folklorní soubor Rosianočka z Petrohradu, Rusko. Vážení hosté, dále mi dovolte, abych vám představila představitele našeho festivalu. Pana Petra Nedůchala, prezidenta festivalu. Pana doktora Františka Sinka, programového ředitele festivalu. Paní Kamilu Mokrou, manažerku festivalu. Vážený pane starosto, dovolte mi také, abych vaším jménem přivítala další milé hosty. Pan Sorin Petrea, rumunský velvyslanec v České republice. Magistr Jaroslav Jarma, zástupce starosty města Kyjov. Pan Zdeněk Pšenica, ředitel folklorního sdružení České republiky. Pan Jan Dašovský, ředitel SEL Brno. Pan Josef Něchura, zástupce Agrobitu, akciová společnost. Pan Dalibor Adamec, sponzor festivalu. Pan Antonín Zálešák, starosta Orla. Magistr Miroslav Mendl, ředitel základní školy. Inženýr Tesař, ředitel Hasičská vzájemná pojišťovna. Inženýr František Měchura, člen obecní rady. Inženýrka Libuše Jedovnická, zástupkyně starosty. Pan Josef Dufek, zástupce ředitele elektrosvy. Pan Antonín Vitala, čestný host festivalu. Dále vítám také vedoucí domácích národopisných souborů. Magistru Jovanku Rybovou, vedoucí souboru Lůčka. Paní Jindru Šťastnou, vedoucí dětského souboru Podkověnka. Pana Rostislava Maradu, vedoucího slováckého krůžku Svatobořice. Pana Václava Urubka, vedoucího mužského sboru. A pana Martina Hloška, autora výstavy Nejstarších dějin obce. Наши мне дорога.
Ahoj, ahoj. Výborně, hoši, ještě se to točí. Ano, ty vzdy dáš, musíme se na to vzdy počkat. Navízáme.
Thank you.
Všechny návštěvníky, že právě nad náš areál se blíží letadlo a tam budou nachystaní pravděpodobně parašutisté s vlajkami těch států, které se zúčastňují dnešního letošního festivalu. Tento nám tady předvádí akrobacie. Vítáme vás! Vy další vypadli z letadla. Tak jak já nastávám. To jsou jak já. Na tomu.
padat.